Ahoj, ahoj. Hledáš práci? Dneska tady mám Dream Job přesně pro tebe. Tak volej, než budou všechny linky úplně obsazený. A co vy? Chcete jít taky? Takže tahle prácička nabízí služební mobil. Zázemí stabilní společnosti. O hodinu později. Dynamický kolektiv, pizza za odměnu. Volejte, prosím. Nějaký kurzy, multisportka. No, multisportka. A teď koukám, že je to dokonce práce pro multisport. Takový nápor tady zjevně ještě nezažili, protože všichni ví, že mít multisportku je super, ale pracovat v multisportu je nejvíc. Přidej se k nám i ty, jdi na www.multisport.cz.